Vše, že mám tady ten projekt. Uh, Pochopte, prosím, že ten projekt už jsme ukončili. Ale to bude určitě nějaké nedorozumění. Když se na to podíváme ještě jednou a dáme tomu šanci, tak z toho můžeme mít pěkný zisk. Ale kapitáne, ty lidi dole nemůžeme opustit. To je zbytečně zrychlost, skončíme to. Toho potom můžeme ještě litovat. Kdybyste se na to podíval z mého pohledu, šel byste do toho. O co tady přesně jde? Co se odehrává na ponorce a jaký to může mít užitek pro vaši firmu? Dejte mi tři minuty, rád všechno vysvětlím. To, co jste před chvilkou viděli, je Business LARP. Nejspíš jste tohle slovo nikdy neslyšeli. I přesto, že metodu ve Skandinávii používají 20 let. Nejen v oblasti biznisu, ale také v psychoterapii nebo pro školní výuku. Lektoři Združení Kortov Moravia a Business LARP aplikovali na české podmínky. Pracuji s ním jako s trenažerem manažerských dovedností. Především se zaměřují na řídící styly, vyjednávání, argumentaci, rozhodování, komunikaci pod tlakem, dosahování cílu nebo time management. A co vy? Pracujete s lidmi, kteří tyto dovednosti potřebují? Ano? Dívejte se se mnou dál, má to pro vás smysl. Zdá se vám, že tohle jste už viděli mockrát? Židle, flipcharty, fixy, lektor. Nelámejte, ale předčasně hůl tohle školení bude výrazně jiné. S účastníky totiž budeme pracovat metodou zážitku a jeho následného pojmenování. Připomíná vám to práci s modelovými situacemi? Správně. Jenže Business LARP jde o kus dál. Neboli live action role playing. Budeme hrát v roli. Co se nějaký herec? se texty? Nebojte se, nebudete potřebovat žádné herecké dovednosti. Nemusíte se učit text, nebudete dokonce ani na Budete v modelové situaci jednat za postavu, kterou si sami vyberete. To je LARP. Jak jste slyšeli, manažeři v Business larpu nevystupují za sebe, ale za postavy. Co to znamená? Prostředí, ve kterém se pohybují, se podobá filmu. Ovlivňují ho ale samotní aktéři. Díky tomu je vtáhne do děje a pobaví. Účastníci dostanou přesně tolik informací a materiálů, kolik pro hru potřebují. Tedy kontext reálných událostí, o které se téma Business LARPu opírá a výstížnou charakteristiku postavy, kterou ve hře stvární. Postavy v LARPu, které hráči stvárňují, mají jasné motivace a potřeby, které se prolínají a kříží s cíly ostatních postav. A právě tyto vztahy vytvoří prostředí, které reflektuje reálné situace ve firemní komunikaci. Vzniká tak zajímavé pole pro rozbor, jednání postav a jejich motivací. Zaujal vás Business LARP? A hrou všechno teprve začíná. Pojďme teď společně pojmenovat ty situace, které v té ponorce byly stresující, které byly zátěžové. Napadá vás nějaká... Komunikace, rozhodování, vedení, důvěra, dosahování cílů. Všechny tyto položky a dlouhou řadu dalších Business LARP reflektuje. Využívá přitom své jedinečné vlastnosti. Účastníky kurzu schovává do rolí. Díky tomu dokáže odhalit více než i v Česku často využívaná zážitková pedagogika. Nikdo nekritizuje jednotlivce. Nikdo mu nepředkládá nevyžádanou zpětnou vazbu. Situace ze hry slouží jako názorné příklady. Jejich řešení je možné reflektovat s odstupem a nadhledem. Vidíte, netrvalo to ani tři minuty. Už víte, co je to biznis LARP. Víte, že slouží k rozvoji manažerských dovedností. Víte, že citlivě reflektuje chování a dovednosti účastníků. Výstup, který přináší, je vhodným ukazatelem, které kompetence a manažerské principy dále rozvíjet. A závěrem tu pro vás máme ještě pár maličkostí. Business LARP přivezeme k vám, nebo pro vás najdeme odpovídající prostory. Nenajímáme brigádníky. Naši lektoři Business LARPy vyvíjejí i uvádějí. Tvorbě her se věnujeme již 8 let a svou práci děláme poctivě. A jestli přemýšlíte, jak nejlépe představit Business LARP vašemu vedení nebo týmu svých manažerů, ozvěte se. Jestli jsme natchnuli vás, natchneme i je. Jdete do toho? Pojďte do toho s námi.